Dobrý den. Jako svůj artefakt pro semestrální práci z předmětu BMGA jsem si vybral vrtací plavidlo ze hry Volcanoids. Nejdříve jsem si vystřihl vozidlo z původního obrázku. Po vložení do scény jsem artefakt volným výběrem nastříhal do vrstev. Dále jsem artefakt přikryl jemnou bílou plochou pro simulaci světla. Přidal jsem efekty na okolí a stín. A nakonec jsem tematicky změnil teplotu barev. Vektorizaci jsem začal odtažením kuželu tvořící vrták, následně jsem překrvem udělal většinu lopatek a ty nejmenší jsem dodělal odtažením. Většinu trupu jsem také udělal odtažením. Pro logo jsem využil automatickou vektorizaci a komíny jsem dodělal překrvem. Na závěr jsem přidal pozadí a kóty. Při vytváření 3D modelu jsem hodně využíval Array a Mirror modifiery. Pro vytvoření vrtáku jsem využil Screw modifier a poté jsem šroub deformoval pomocí Lattice modifieru. Po zhotovení modelu jsem si za pomocí programu FSpy získal perspektivu svého pozadí a nakonec jsem jen dodělal osvětlení a vyrenderoval. Děkuji za pozornost.